Dneska vlastně mrží zakončil rok a oslavíme to vstupem do vody. Ještě nemáme změřenou vodu. Předpokládám, že budeme mít tak 3 stupně. Sleze se na tady parta rodinní příslušníci, jakoby širší okolí jsme nezvali. Lední mroží vlastně vznikly před rokem, teďka jsme měli na nábřeží jakoby roční vystoupení a takhle pokračujeme celou sezónu. Jsme parta, která se věnuje otužilců, dali jsme se většinou dohromady přes všelijaký sportovní oddíl a takhle. Většina z nás tady aktivně sportuje a má to jakoby doplňkový koníček otužování. Ideální je začít na jaře a projít si až celou zimou. Takže já nevím, 3 stupně, tak to už cítíte pěkně. Teďka razíme to heslo, vlastně máme druhou sezonu jakoby, a razíme to heslo, že kolik stupňů má voda, tak tolik tam zhruba býváme, až se propracujeme dál a bude víc natrénováno. A ty, co dneska nešli a mohli by. Zdravíčko. Hlavně, ať jsme tam hezky a hubený.